Po 8 hodině jste stále na frekvenci 1, náš ranní tým opět doplněn o dalšího člena, je tu herečka Ivana Chýlková, dobrý den. Dobré ráno. Krásné ráno. Nikdy vás nelákala práce v rádiu? Jako... Že byste sama takhle jako tady někoho vítala, třeba místo nás, a s někým si povídala. To mi opravdu neláká. Abychom vás tady měli oba, máme tady Honzu, takže bychom tady měli takhle oba. Ne, nic takové. Tam jste... se stejně nedostala ke slovu, takže to by bylo zbytečné. Jste ten člověk, co dokáže vstávat do práce každé ráno, třeba stereotypně na pátou, nebo potřebujete mít to trošku jsem nikdy to jako... nemusela. Myslím, že to bylo naposledy ve škole, kdy jsem takhle pravidelně vstávala, ale teď v posledních letech, 2-3 letech, bez ohledu na to, v kolik jdu spát a v kolik potřebuju vstávat, mezi 6 a 7 bohužel vstávám, i když bych si mohla pospat díl. Nevím, co to tělo, co mi to dává za informace, prostě jdu spát ve 3, mezi 6 a 7, jdu spát v 11, mezi 6 a 7. Nevím, co to mám, nikdy jsem takhle nefungovala. To je taková novinka. Zeptejte se Google. Já jsem se takhle probouzel ve 3 ráno, tak jsem se zeptal Google a napsalo mi to, že to je pravděpodobně duch. Takže, jako fakt. No fakt, no. Jako duch jak? No jako duch někoho asi mě chodí budit. Jako, nevím. Tě budí. No, takže, to jsi ale hledal na nějakých ezoterických stránkách, ne? Herečka Ivana Chýlková je spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Dnes za námi dorazila herečka Ivana Chýlková. Je tu prostor pro rychlé otázky, takhle hned z kraje. Léto raději pracovní nebo odpočinkové? Jak kdy? Letos bylo... Chtěla jsem říct odpočinkové a pak jsem si uvědomila, že vlastně tančím, čili bylo tak na půl pracovní, na půl odpočinkové. Nejlépe kombinované. Teplo raději z ústředního topení anebo z krbu? No z krbu. A dovolená, jak má vypadat ta ideální? No, aby tam byli lidi, který mám ráda, pak je mi úplně jedno kde. A ještě prázdniny v dětství, ty jste trávila kde? Na táborech hodně, u babičky a u dědečka. A to bylo asi všechno. Tohle se kombinovalo. A těch táborů jste stihla víc třeba za léto? To ne. Jeden, jako bylo? No, tehdy to asi ani nešlo takhle kombinovat s tím, jak se dneska dělá ty příměstské tábory. To myslím, že tak nebylo. Mohla jste mít jeden tábor od jedného podniku, jeden turnus prostě. Herečka Ivana Chýlková je spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Herečka Ivana Chýlková je spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Po 2 letech se do televize vrací Osada, český seriál, právě s vámi v jedné z rolí. Konkrétně jedna z chatařek, spisovatelka píšící milostné romány, paní Rybáková. Pod scénářem je podepsaný i náš kolega z Frekvence 1, Petr Kolečko. Jak je vám blízký jeho humor? Velmi. A vaše postava, souzněla jste s ní hned, anebo jste ten typ toho herce, který si potřebuje něco prokonzultovat, něco lehce upravit, texty za panem režisérem, nemohla bych si tady něco malinka to změnit? Já myslím, že Petr Kolečko píše tak výstižně, ten má jako jedinej dar v současné době scénářů, že udělá každý ty postavě jako specifickou řeč, takže on vám pomáhá vytvářet určitý charakter už tím, jak píše ty charaktery, jak je to napsané na papíře. Ale já jsem pochopila, že tak tam je daleko, v naší Osadě je daleko více výstřednějších dvojic, výstřednějších postav. Se vzpomínám, že jsem začetla poprvé, tak mými milasy byly Rubalovi už od čtení scénáře. To vím, že se on zeptal, čemu se tak hlasitě směješ. Říkám, já tady mám scénář, který se to jmenovalo ještě Chataři. A to jsem se opravdu hodně bavila. A myslím si, že Petra Nesvačilová s Radkem Holbem to dokázali přece jenom posunout ještě vejš. A jak se vůbec znovu naskakuje do stejného projektu, takhle po té pauze? Výborně, máte pocit, že jste přijeli domů, jako... že se zase všichni vidíte, máte pocit, že se mezi tím vůbec nic neudálo, všichni jsou o 2 roky starší, tlustší, ale šťastnější. My jsme byli hrozně rádi, že se vidíme. Po 2 letech znovu na chatě. Jak vy to vlastně máte s chatařením, s chalupařením? Jste ten typ toho člověka, co odjede na chatu a tam stráví třeba měsíc? To ne. Já nevím, co bych tam takovou dlouhou dobu dělala, i když během covidu jsem tam trávila čas a moc se mi to líbilo, ale jakože bych byla na té chalupě a mě zahrada nenahradí jako ten život, to ne. Bych musela dělat nějaký výlety, ale dlouhodobě ne, já mám ráda, když se trošku hejbu ještě. Když můžu, tak se ráda ještě hejbu. No, teď tady byl Miroslav Krobot, že jo, tak s ním jsme řešili, že se pustil do porku letos a do brambor.
No, to, no tak ne? Ani ne, tak ne. Já opravdu v konzumaci, ano, pórek, brambory, to všechno jedu, ale v pěstování zatím ne. Herečka Ivana Chilková s námi dnes na Frekvenci 1. Je po 9. hodině, stále jste na Frekvenci 1. Herečka Ivana Chilková je tu dnes s námi. Už brzy vás uvidíme také ve Stardance, takže se tady ještě určitě uvidíme. To tedy 100%. Jak moc je těžké přizpůsobit diář takhle náročné soutěži? Prosím vás, úplně jednoduchý, protože já jsem to věděla asi tak rok a čtvrt, rok a půl, že jsem teda na to kývla, tak já jsem udělala všechno proto, abych neskoušela, nehrála, netočila, abych jenom tančila. Já jsem si říkala, že si to prostě chci užít. Tak mi samozřejmě říkali, že to zvládnu zkoušet tomu a já jsem říkala, já to nechci zvládnout. Já si to chci užít. Chci si užít zkoušení, chci si užít tančení. Takže já teď tančím dětstvím, prosím vás. Chodím do takového oblíbeného kroužku tanečního, nemám žádnou školu, nemám žádné povinnosti a jenom tančím. Je to fakt super úplně. Nějaký ranní trénink už máte za sebou nebo dneska ne? Dneska zrovna ne. Herečka Ivana Chilková se za námi dnes zastavila na Frekvenci 1. Herečka Ivana Chilková se za námi zastavila na sklenici vody. Pojďme ještě na ty televizní obrazovky. Jedním z podzimních televizních taháků má být pokračování úspěšného seriálu Osada. Už jsme to tom trošku tady mluvili. Jak dlouho dopředu jste o tom pokračování věděla? Jako reálně? Vím, že když jsme dotočili první řadu, takže jsme se bavili o tom, že tam nechají možná stát tu osadu, která je uměle vytvořena, že kdyby to mělo nějaký úspěch, že by se pokračovalo. Takže, ale jako reálně, že to schválili a že to je tak tři čtvrtě roku. Ale to fakt už nevím. Já hlavně už dneska nic neudržím, takže já tady můžu říkat úplně, co potřebuju. Teď si myslím, že přijde odpověď jedním slovem. Jo. Ano. Jak moc jste se rozmýšlela? Nad čím? No, jestli do toho půjdete znovu. Jako jezdit na osadu? No. Tak když jsem neumřela, tak samozřejmě musím. Vy jste zmínila, že je uměle vytvořená, takže hrajete vlastně v kulisách? Ano. Vlastně ano, to se točí na soukromém pozemku v chráněné krajinné oblasti a vlastně jediný, co tam byl původní domeček, je Srovnalů, což je Pavla Beretová s Myšičkou, tak to je původní. A jinak to jsou všechno uměle dodělané, ale teda vypadalo to fantasticky. No to jo? No, tak to už je rozebraný. A teď jsem se zrovna chtěl přijet zeptat, jestli se tam, jestli se tam můžu přijet podívat. No, no víte co, no. Já myslím, rozdíl mezi tou první a druhou osadou bylo to, že když jsme tam přijeli po druhý, tak tam vznikl plot kolem té osady, který tam předtím nebyl, protože po vysílání první osady si lidi zjistili, kde se to točilo a dělali tam opravdu návštěvnický nájezdy. Což není ideální, takže to oplotili vlastně. Aha, takže stejně by nic nebylo. Stejně bys měl smůlu. Asi jo. Vaše nejoblíbenější postava z osady? Z osady? No tak, manžele Rubalovi to jsem řekla, ale tak samozřejmě já tam mám citový zájem a to je můj policajt Franěk podání Standy Majera. No tak samozřejmě to je on, že jo? A tady v této druhé fázi on opravdu dostojí obrovskému idiotismu, takže toho budete milovat jako všichni. Toho nelze nemilovat. Vy se díváte na osadu? No když mám čas, tak jo, nebo se podívám na i vysílání. Herečka Ivana Chilková s námi dnes na Frekvenci 1. Herečka Ivana Chilková se za námi dnes zastavila na Frekvenci 1. Pojďme teď trošku odbočit, co Honzovi Kulatiny. Povedli se, tady u nás o tom moc mluvit nechtěl. No, tak já budu pokračovat. Jo, takže nic. On říkal, že to nemá úplně rád, to slavení. Ano, fakt úplně to tak, tak jako... to je, ano. Ani kulatiny. Tak já nevím, co byste jako oslavoval na takových kulatinách. Dobře, tak na SMSky aspoň odpověděl. To myslím, že ano, neslušně vychovaný. Když už je řeč o Honzovi, už víte, kde budete trávit Vánoce. On vždycky mluví krásně o tom, že se těší na to, že opravdu s tou rodinou odjedou někam pryč, že nepotřebuje být tady, že no, fakt ano. Se na to těší. Ano, tak to já mám stejně jako on. Těšíte se s ním? Ano, musíte. Nemusím, opravdu se těšíme. A už víte kam? Nebo ne, někam za teplem, ale ono je to hrozně fajn, protože člověk je potom podzimu takový trošku dobitej a tam si nabere sluníčko ještě a energii, aby vydržel zase do jara. A ono to fakt funguje. No a nějaké vaše další plány, krom tedy Stardance, máte? Já? Ne. Mám teď prostě můj plán je protančit se podzimem. No tak držíme palce, ať tančíte co nejdýl. No, to bych taky rád. Ať se tady vidíme spolu co nejdýl. Co nejpozději. Nejpozději, no. Ivana Chilková s námi dnes na Frekvenci 1. Moc díky, že jste si taky, udělala mějte čas. Se hezky. Mějte se krásně. Frekvence 1.